Poď, jeď. Raz, dva, tři, čtyři, poslední a toč. Raz, dva, pojď a zaber, tři, čtyři a poslední a pojď dolů rychle, pojď. A pojď. A jeď, zaber, pořádně zaber. Jeď, nepolevuj, pojď. Jeď ještě, jeď, pojď, zaber. Dobrý, pojď. A naleštění navrch. Pojď, zaber, pojď. Minuta 27, pojď. Pojď dolů, pojď. Pojď, zaber, Ondro, pojď, přijdej. A poslední. Dobrý, figurina. Dobrý, pojď, Sara, paráda, super, pojď. Půlka, pojď, jeď. Tři, dva, metr, toč. Pojď, zaber, rychleji trošku. Pojď, zaber, pojď. Zaber, jseš půlce. Pojď. Tři, dva, metr, toč, pojď. Dobrý, pojď. A jdeme do finále. A rozběhni to, pořádně, pojď, dělej. Pojď, zaber ještě, zaber. Jseš půlce, pojď. Zaber, Ondro. Pojď, zaber ještě, zaber. Zaber, dva metry, pojď. A tlačítko na levo.